lidi, já jsem Anny a já vás vítám u tohohle videa. Dneska si zahraju Knockout a jestli se vám tohle video bude líbit, nezapomeňte dát like a odběr. A tahle ta hra spočívá v tom prostě, že tady budeme takhle tučňáci a budeme se muset strkat. Jestli se vám tohle video bude líbit, nezapomeňte dát like a odběr. A hned jsem umřela. No, nevadí. Tak dejte ten like a odběr a klikněte se ke zvonečku, ať vám žádný už video už neunikne. A jo, jdem na to. Když už jsem umřela, tak se aspoň zatočíme. Když tady mám jeden spin. Jo, mám 150. Víte, tady podívám jenom do shopu. Nemůžu ani za 300. Že bych udělala za 39 pro vás. Dělám to pro vás, že jo. Když už na to koukáte, tak jo. Shark. A já už ho mám, ale. Nevadí. Koupíme třeba nějaký levnější. Tady třeba nějaký těchto nubácký. Utratím tady všechny robuxy. Protože když už jste tady vy, tak proč by jsem je neutratila? Jo. Tak jo. Já to zkusím dát takhle. Saturnam. Sakra! Samo skočilo. Tam třeba you care now. Nevím, co to čte. Strašně divný věc, ale OK. Dokonce vybere, koho budeme muset skazovat. A mě bude muset skazovat. OK. No, nevadí. Jsem chtěla skazovat ale ne. Dobrý. S tím dobrý. Já půjdu co nejdál od nich, abych to přežila vůbec. Takže, hele, oni jdou po mně, ty dva, ale jen to úplně zbytečný, protože mě neschodějí. Takže, ne, počkejte, oni na mě můžou teď mířit. Jo, teď na mě míří. To mě ale neschodí. Já se budu snažit je taky schazovat, aby to bylo taky něco pro vás. Hele. Jasně, takže on po mně, tak já po něm. Hele, já bych to mohla zvládnout, ne? Když už takhle to hraju. Tak první kolo, nebo kolikát to je, snad to je první. Ale, že bych to vyhrála, jako na začátku, to by bylo nejlepší pro mě. Nevím jak pro vás, ale pro mě rozhodně. Takže takhle to napálím. Ne, já se možná zabiju teď já. Ne, dobrý. Hele, teďko musím schodit tady toho. Takže koukejte. Když je on u mě takhle, tak já schodím. Takhle. Se mě nenapálí. Jo, vyhrála jsem. Takhle obr vyhrál. Tak jo? No, vyhrála jsem. Konečně. Dáme zase. Mě bavilo teď to kolo. Ale tak asi no. Nikdo to nehlasoval, sakra. No, já jsem tým červená. Dobře. Já nevím, kam můžem na barvy a kam ne. Teda si můžem být. Na tý žlutý taky, jenom na to červený podle mě. Nemůžem. Že? No, já nevím. Já se v tom nevyznám. Já chci ty srdíčka dva. Takže si je teď tam hezky vezmu. Aha, tak si vezmu jen jedno. Počkejte. To je nějaký modrý. Tam vzadu jsou všichni. Já tam jedu. Proč by ne? On se možná zabije. A nebo já se možná zabiju. Tak jsem se zabila sama. Ale mám jeden ohýnek na sobě.
Nemám tady třeba nějaký ten. Kolik mám Robuxů? Sakra, já už mám 8 Robuxů. No, to stává. Takže... No, ani to dobře jsem chtěl. Sakra. Co to se vyplatilo? No tak, tady turu. Takhle vyhrál. Budu mít 3 viny. Jinak neukončím video. To byl první ven. Ne. No tak, tady ten ven to nebude. Tak jo, tak počkejte. Chvilinku. Musím něco dělat. Jsem zpátky ve hře a koupila jsem si malinko Robuxů. Teď vám ukážu, že mám 88. Takže je u toho dříve. Jo. Co bychom tam měli? Nebo ještě napsat tady to. Ale nevím. Já si to možná... já nevím, co si koupit. Mám tady další spin. Se točíme? 70. Sakra. 75 mám. Ale už mám 70. 90. Tak bych si mohla koupit to. No, já se počkám na hru a pak si koupím. A nebo není tady něco v shopu? A to jsem si chtěla podívat jenom do shopu. Takže teď kolo tady za první kupování za ledy. Takže by to mohlo jít, dobrý. Hej, mě padají jenom prostě buď Shark, anebo Duck, protože mě nic nepadlo jinýho prostě. Tak víte co, dáme tomu poslední šanci a koupíme, ne? Poslední šance. A nebo někdy tady koupit ledy. Bych si koupila ledy. Za 50. Nej, děláme to ne. Tož ne. Mám 80. Boxů. Ne, to stejně budu koupit. Sakra. Jedem na něj. Si myslí. Strčím. Až odletí do vesmíru. Ne, a teď jsem to možná pokazila. Nevadí. Jdeme si koupit tady. Doufám, že tam nepadne po zase Shark a nebo Duck. Duck je úplně nejhorší. A Shark. Hej, já na to asi kašlu normálně. Já nevím prostě, si tady koupím další třeba random. Aha, tak to mám znamená. Tady to jsem toto. Prosím, ať mám kiwi třeba. Orange. Okay. To je zase to nejhorší prostě. Já vždycky mám buď to nejhorší, anebo předposlední nejhorší. A jdeme na něj. Teď prohraje, protože mu to přeju. A ne, počkat, teď mám možná nevýhodu. No, mám nevýhodu, velkou nevýhodu, ale já, co to je, to je v kouli? Aha, hezký. Počkej, já potřebuji led. Co dělá ten emo? Aha, já chci tady někde koupit diamant. Ne diamant. Na to asi už nemám. Tam... Ach jo. Normálně, jo. Takže tady to. Takhle. Já asi nedám třetí výhru. Já nevím proč. Ale jsem tak špatná prostě. Že prostě nejde. Shop. Prostě nevím. Ale já tady tak prostě ty Robuxy, takže mám tady
Jo, a ještě vám chci momentálně říct, že si můžete kupovat můj merch v Robloxu, mám takovýhle trika i Anny a v tom je takhle zezadu takhle můj skin. A i tepláky si můžete koupit, takže abych měla Robuxy a utrácela. A počkejte, já tady chci jenom zatočit za 19. Stojíte třeba něco rovně, přímo 8? Asi něco. Co to je banánek, kivy a tak. Ale jak napoupíme to, součást sejmu toho banána. Hele, teďkon musím dát výhru. Musím. A utratím pak Robuxy všechny a končí video. Počkejte, to asi ne. Musím sem. Ne. No, tak nic. To dáme zase AFK, aby tam mohli utratit. Takže tady. Dostojte. 39, sakra, to nemám přímo. Tak dáme za 20, nebo já nevím prostě. Já nevím, co utratit za to, jo. Tak dobrý, dám tady za 19 3 spiny a skočíme si to všichni společně. A ještě za 10, nebo já nevím. Jo, mám 19, tak jo. Budeme mít přímo 0. Takže čilo. Máme 6 spinů, vidíte? Ach jo, už vám nemůžu ukázat. No, mám přímo 0, takže jdeme se zatočit. Doufám, že budu mít ten speciál skin, to aura. Legendary. Hej, já si strandu, že tady budu mít jenom reálně tady to je například. Dobrý, 400, to je dobrý. Kdybych měla hodně těch ledů, tak bych si ještě to sakra. Neříkejte mi, že furt bude padat 75. Ne, poslední spin. Nevím, no. Hele, tak 150. Mám 1000 přímo. Tak tady ještě něco koupíme. 80. Já nevím, dáme tady za 800. Apple. Jo, to je docela dobrý. Na závěr. Ne? Bych řekla. No, konečně nemám to poslední. Takže jestli se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a přihlašte se ke zvonečku, ať vám žádný video už neunikne. A teď to ode mě všechno a zatím čau.